Thank you.
Thank you.
skle hospody. Byl přednedávnem náš vůz, když se blížil k vašim váženým sídlům. Byl, však již není. Dorazil, vypnut jest motor a kola znehybněna. Ptáci radostně prospěvující stichly a slunce šhne na jiné kraje rozdílných zvyků i mravů jejich obyvatel. Sochy slavných lidí a zvěře roztroušené po vrších i údolích naší krásné země se šeří obalované vesmírnou tmou, připomínajíc tak pozůstatky odvěké a však marné touhy všech lidí skolit a pokořit čas všeobjímajícího univerza. Trolící se zrna brownových monumentů a práchnivějící trámový Santýnyho kostel, tratící se ozvěna vyřvávaná lidskými ústy do kanionů trpělivě vydlabaných malými potůčky, polorozpadlé kamenné tvrze, prorostlé křivolakými kořeny staletých stromů. Na polní pěšině leží zapomenutá mrkací pana, zpodobnění našeho bytí, kazící se časová konzerva s termoplastovými nohami a silonovými vlasy. Lisovaná hmota a lisované duše, umělý malý člověk, hledící na temnou oblohu. Přistupte blíže, vážení, teď a právě nyní a v tomto okamžiku žijeme, jsme, něco se děje a rodí se, jediný možný kontakt, realizace jest nezastavovat čas. Vles nám na záda, Mefistofele. Společná koncentrace, společné bytí, spojení myslí, rezonance duší, vnější orientace, jednotná báze. Aspoň na chvíli a teď otevřete své dveře a vstupte dovnitř. Lidská činnost, odražená bezduchou hmotou, kabaret složen z čehokoliv, kdokoliv z přítomných nechť se zúčastní a vstoupí dovnitř. Ať každý řekne, co chce, co zrovna cítí a co právě myslí. Teď netesáme sochy, nelisujeme mrkací pany. Teď jsme sami pro sebe, děláme sebe. Odklopená víka tajných truhlic, sundané čepice, cesty bez asfaltu, skleníky bez skel. Vyrobili jsme miliony milionů věcí, v němé hmotě zanechané naše pohyby a opuštěné a zapomenuté a znova přemodelované a opět odložené, něco podpírající či spojující. A mysl je sama a nezůstává ležet ve skleništi. Kabaret je skladba, schéma či struktura, vybudovaná z jednotlivých výtvorů. Nahodilost provázející vše okolo nás, která by se měla uskutečnit i nyní a zde. Zdánlivé nesourodosti by se měly přiblížit více skutečnému bytí. Nepředpokládat pevný celek, ať se vytvoří sám, jinak nebude žít. Jednotlivé naše vpády věcí předem hotových jsou jen drolícími se sochami, na které lze teď vychrstnout kýbl barvy. Film, uchovávající odraz reality dávno opuštěné a tóny hudby, hrané prsty již spálenými v krematoriu.